Zdar lidi, vítám vás MolX u Redstoneu. A za chvíli nastoupím já. Ano, takže dneska si ukážeme, ticho buď. Tak mě tady ten MolX odbanuje. Ne, já jsem tě jenom kiknul. Já vím. Takže dneska no, si, ticho buď, dneska si ukážeme RS Norleč, myslím, že se to tak jmenuje. Lagy mám. Wow. Dneska mám nějaký lagy. Přehrátej počítač. Tak, uděláte takhle. Můžete si pomoct tímhle, že sem dáte takhle tři bloky. Tenhle pak odděláte. A tady bude, myslím, pojď mi když tak opravit, Jerkinci. Tady, myslím, tady dáte vstup a tady dáte výstup. Co jsi říkal? Pojď mi když tak opravit. A co děláš? RS Norleč. Jestli se to tak jmenuje, nevím. Řekněme to česky, prosím tě. Můžem, asi to funguje. Jo, funguje. Ještě dobře. Můžeme to vyzkoušet? Jo, funguje to. A tady bude vývod. Takže, takže, zaselák, nevím proč. Jinak já už tam mám hotový hodiny. Které jsou, které fungují špatně. Grafik. Jo, tak se na ně koukni. Promiňte lidi, pardon, jenom něco tady musím udělat. Tak se otoč, máš se zase. Dobrý, No a teďka už by se to nemělo lagovat. Jo, máš to dobře. Mám to dobře, takže tady se můžeme dát zase. A, ale kudni se tam, jo? Tam máš ty hodinky. A ty už dá až v příštím díle. Jasně. A takže si tady můžeme takhle navést. V příštím díle, takže za chvíli. Třeba. Takhle si můžeme navést button. A tady bude TNTčko. Když si ho tam dej. Stejně mě to vykýkne. Nevykýkne. Já vím. Takže můžeme vidět, že tady dáme jedno z hasla. Tady dáme druhý. Druhý otevřeno. Takže když si tady třeba dáme. Když si tady dáme. Nenič to. To já neničím, to ty. Když si tady dáme třeba to zničil. Ironové dveře, tak. A můžeme udělat jakože třeba nějakou základnu, tak budou zavřený, někdo to vše otevře, tímhle. Zas to nefunguje, jak je známo u mě. A mně se to taky podělalo, kurňa. Mě nebaví. Já myslím, že to má být takhle. No. Ach jo. Takhle, to tak nemá vést, demit. Zase špatně nastavil, no, nečas. Tak. Ach jo. Jo, funguje to. Takže tohle by byl RS Norlač. Ne. Ještě to tady napíšu. Jenom kde je signed, tady. A já jsem zase zbabral celý hodiny. Protože je totálně neumím. Tak, RS Nor, to bude stačit. Takže já se s vámi loučím a ahoj.